No. Teď tady máme takovou úplně pomalou, v podstatě nejpomalejší, víceméně nejpomalejší. Tady na tebe čekám a pěna mi zvolna klesá. Stejně už dneska nic nemám a tak si chystám do rukávu esa. Už tady na tebe čekám a cítím to podivné chvění. To chvění, co není jen vění, to chvění se změní ve snění. Kdybyste s náhodou přišel, mám tady něco k pití. Nabídka jako vždy pestrá a příprava dělá mistra. Sedím a čekám a klesá i hladina pod ní. Přemýšlím, proč nejsem doma a tak si dám ještě ruma. Tím, že rychlost pomalé písně se setkala s úspěchem. A teď v podstatě takovou trampskou, ne? To byla ta inspirace pro ten text.